Hezký den, milí diváci. Já s radostí vítám našeho oblíbeného hosta, pana doktora Jana Vojáčka. Ahoj, Alžběto. Ahoj, Honzo. Děkuji za pozvání. No, moc ráda se stalo. Naše téma, to zásadní a velké téma, bude umění být nemocný. Ty o tom teď píšeš knihu, viď? Ano. Prosím tě, vysvětli nám, jaký to je umění být nemocný, nebo jak to vlastně myslíš? No, může se to zdát pro mnohé takové zvláštní, že jsem začal kdysi vlastně skládat tu filozofii umění být zdrav a zabývat se principy zdraví v souvislostech, jak vznikla na základě toho i první kniha, potom taková jako stimulující druhá kniha Rozhodni se být zdrav. A přesto třetí kniha místo Buď zdrav, která měla být Buď zdrav, která měla shrnovat tak jako bazální, základní opravdu principy v úplné jednoduchosti, tak přesto bude nakonec umění být nemocný. A může se to jevit pro lidi možná nepochopitelně v něčem. A já věřím, že až si tu knihu přečtou a když si tady o tom povíme, takže jim to bude jasnější, co mě k tomu vedlo. Já si dokážu představit, že tím uměním myslíš nepropadat panice, depresím, že člověk má nemoc, ale nějakým způsobem si to v té hlavě nastavit, aby tou nemocí co nejlépe prošel a aby z toho co nejlépe vyšel, nebo je to úplně špatně? Není to určitě špatně. Ten důvod je ten, že v okamžiku, kdy se začala budovat ta komunita umění být zdrav a celá ta filozofie, tak jsem začal mít pocit po určitých přednáškách, povídání zpětných vazeb, na základě zpětných vazeb, tak, že lidé, kteří jsou nemocní, tak se cítili být trošku odtrženi od té filozofie, jako kdyby to nebylo pro ně. A přitom umění být zdrav je rozhodně jak pro ty zdravé, tak pro ty nemocné. A proto já jsem se rozhodl na to jít z druhé strany, abych přiblížil znovu ty základní principy a to pojetí, jak uchopit nemoc právě těm, kteří jsou nemocní. Aby vlastně došlo k tomu zásadnímu porozumění a uvolnění, co se to vlastně děje. Protože když se bavím s klienty, s lidmi v ordinaci, tak když přicházejí s nějakou nemocí, tak je nejvíc zatěžují dvě zásadní oblasti. A to jsou nějaké formy určitých limitací, které jim ten stav přináší. A druhá věc je, že nerozumí tomu, co se děje. A to v nich dál utváří jakési vnitřní pnutí a napětí, protože čemukoliv nerozumíme, to nás nutí pořád o tom přemýšlet. A to opakované, to kolečko, to zacyklování se v těch myšlenkách vlastně spotřebovává obrovské množství energie. Právě té energie, která je mimo jiné nutná k tomu, aby se ten stav začal zlepšovat. Takže jdu na to z druhé strany a chci ukázat, co to vlastně opravdu znamená být nemocný a jak ten stav v rámci nějakých mých zkušeností a dosavadního poznání, jak ho uchopit. Dáváš tam třeba návod, jak prohlídnout určitý struktury chování nebo vzorce chování, který způsobuje třeba tu nemoc? To už se dotýkáš vlastně kontextu toho, proč například může nemoc vzniknout. Úplně v tom bazálu je to o tom, aby jsme se byli schopni vlastně vůbec podívat na to, co ten projev té nemoci znamená a kam mě to vlastně navádí, kam mě to směřuje. A pak jeden z těch aspektů je, že třeba zjistím, že některá přesvědčení nebo programy z dětství nebo některé faktory je nutno přehodnotit. Takže vrátit se k tomu, aby lidé jsou velmi často stigmatizováni tou nemocí. Jo, oni vlastně říkají, já mám tuto nemoc. Jo, to slyšíme často. Já mám tuto nemoc. Jako kdyby něco drželi u sebe. Jako kdyby to bylo něco, co je na nich. Co dostali jako do vínku. A nebo co jim někdo dal. Nějaký osud nebo nějaká,
nějaká zlovůle a teď to jako mají. A oni to mají, drží to jakoby ve svých rukou a nejsou schopni se toho zbavit. A toto pojetí si myslím, že se dá taky uchopit jinak, že to vlastně ta nemoc v tom pojetí, tak jak to vnímáme, že máme nějakou diagnózu, tak toto pojetí bych chtěl uchopit trošku jinak. Třeba jakože něco se může dít jenom dočasně, že teď má věnovat pozornost té nemoci, ale neznamená to, že to je břemeno, který nemá konce, nebo břemeno, s kterým se má stotožnit, že on je ta nemoc? Ano, děkuji za to, protože je to přesně o tom, že vlastně ani ne věnovat pozornost nemoci, ale věnovat právě pozornost aspektům, které mi ta nemoc přináší. Vemte si, když si položíš jednoduchou otázku, nebo kdokoliv, kdo prochází nějakým typem potíží, diskomfortu, od vyhoření až po časté nemoci, až po chronickou nemoc, tak vždy tě to nutí k tomu určité aspekty přehodnotit. A tam si stačí položit jednu důležitou otázku, a to je, co je jinak, když procházím tímto stavem. Protože to je opravdu nějaký stav, to je nějaký projev, je to dynamický projev. Já teď se nějak projevuju na úrovni svých fyziologických funkcí. To znamená, z něčeho ta fyziologie z nějakých předpokladů vychází a nějak tedy funguje a snaží se udržovat nějakou dynamickou rovnováhu. A teď ji můžu nazvat u sebe jako zdraví. Že můj projev teď je projevem zdraví. V momentě, kdy budu procházet nějakým procesem, kdy některé ty aspekty mě začnou přetěžovat, nebo začnu pojímat některé situace určitým způsobem, které právě budou zvyšovat moje napětí, budu vydávat příliš mnoho sil, z jakýchkoliv důvodů, tak ty fyziologické procesy se začnou měnit a jejich projev se začne měnit. A já začnu třeba být unavený. Nebo moje kůže začne více na něco reagovat. A my to nazveme nějakým ekzémem, nebo to nazveme nějakou alergií. Nebo jednou za čas budu mít něco, co nazveme nějaká chřipka nebo angína. Budu třeba více unavený. A třeba v čase ty určité příznaky už budou déle trvající a já s tím zajdu k lékaři a ten mi udělá nějaká somatická vyšetření a řekne ano, je to jasné, máte tuto nemoc. To znamená, ten dynamický stav, ten dynamický projev aktuální se nazve nějakou nemocí. Lidé v tu chvíli zaměřují pozornost na ty problémy, na tu nemoc, a díky tomu se cyklí v tom, jak se jí zbavit. A to nejde. Protože ty se nemůžeš zbavit něčeho, co ti přišlo pomoci dostat se na jinou cestu. To znamená, co ti přišlo ukázat, že musíš projít nějakým procesem uchopení věcí jinak, nějaké formy jinakosti, můžeme to nazvat změn, v různých oblastech svého života, hodnot, přesvědčení. A to je to, o co lidé dneska často přichází, a přestože to zaznívá z mnoha stran, které vlastně se zajímají o zdraví v souvislostech, tak pořád, jako kdyby to ještě, tato informace ne zcela prošla ke všem těm lidem, kteří jsou ochotni naslouchat a jsou třeba v tom stavu nemoci. Takže opravdu je to všechno dynamické, tím pádem pomíjivé, to, co je dnes, nemusí být zítra. A položit si tu otázku, co je jinak, když procházím tímto stavem nemoci nebo potíží. Co je jinak? Vždy mi lidé jsou schopni odpovědět. Jsou mi schopni odpovědět, no pane doktore, to je hrozně otravný, já 6 týdnů kašlu. Mám prostě 6 týdnů nepříjemný kašel.
Řeknu, ano, chápu, že to je nepříjemné. A co je na základě toho ještě jinak? No víte, já na základě toho nemůžu tolik pracovat. Jo, já prostě to, co předtím mi nějakým způsobem zatěžovalo, to, co třeba mi i nedávalo smysl, to, co třeba mi způsobovalo nějaký vnitřní konflikt, že jsem si s tím nevěděl rady, tak já vlastně naraz neřeším. No a není to náhodou ta odpověď té inteligence toho systému? Není to náhodou ta inteligence, která říká, promiň za ten kašel, ale já nevím, jak jinak ti to mám ukázat, aby bylo něco jinak. Když ty si to nejsi schopen uvědomit, anebo nejsi zatím ochoten projít nějakou cestou vnitřní proměny, abych já jako inteligence té bytosti, té duše, toho těla, ti to nemuselo dávat najevo tímto způsobem, který zároveň je pro tebe nepříjemný, protože jsi u toho unavený, bolavej, můžeš kašlat, můžeš, a teď si můžeme vymyslet jakýkoliv signály, který nemoce provází. A co případu, kdy ta nemoc je mnohem závažnější? Víme tomu rakovina. Mm-hmm. Asi nejdřív doporučíš tomu klientovi odstranit následky, aby se dál nerozšiřovaly, a pak teprve zapracovat na těch problémech, vzorcích, který... No, když za tebou přijde žena, která má třeba rakovinu ženských orgánů, a ty na ní vidíš, že je plná třeba viny, a že prostě má obrovský úniky energie, co ty ženě poradíš, když třeba tu rakovinu má už v hodně špatným stádiu? Tak ono, to nikdy se nedá říct, proč ten člověk samozřejmě dospěje do takovéhohle stádia, že ta nemoc třeba už je rozvinutá do takové podoby, která už se hodnotí jako z pohledu té klasické medicíny jako velmi závažná. Většinou je to z důvodu toho, že buď to trvá dlouhou dobu na pozadí, ten nějaký sebedestruktivní mechanismus, anebo ta intenzita té sebedestrukce je taková, že prostě si to vybere takovou tu daň, třeba že už je to takovéhoto stádia. Tam je velmi důležité, aby právě, když se úplně stejně, když se na to podívám, vem si, že se něco stane teda v minulosti, že tělo je nějaká naše paměť. Jo, je to nějaká naše paměť, kde se otiskují naše myšlenky, emoce, činy, návyky. To všechno se otiskuje do našeho těla v čase. Takže v okamžiku, kdy přijde 35-letá žena s rakovinou prsu, tak je to otisk minulosti. Klasické pojetí, že je to na základě nějaké genetické jako informace, která se stala naráz vadnou, nebo že se něco pokazilo na úrovni genů. To sice pojetí dneska takto stále ještě je, ale není tam odpověď v tom, proč se to v tu danou chvíli vlastně pokazilo. A proč se to u někoho pokazí, u někoho ne. A ta odpověď proč může být v tom, že když se podíváme do minulosti té ženy, tak tam uvidíme, že tam od toho početí vlastně se začaly v tom formativním období tedy dít věci, které tu ženu nějakým způsobem naformovaly tak, že třeba měla tendenci k tomu některé věci si brát za vinu, přestože z toho nějakého jiného pohledu to vlastně tak nebylo. Jo? Když se na to podíváme, tak třeba když někdo přijde o dítě, protože mu třeba při nějaké nehodě zemře, tak ten rodič si to dá za vinu, že třeba mu řeklo, hele, nechoď tam, nebo něco, a ono se nakonec něco stane, tak z toho objektivního hlediska ten rodič za to rozhodně nemůže, ale v jeho pojetí, jeho mysli se tam urodí ten stav toho pocitu viny, který úplně jednoznačně může dospět k nějaké i dramatické somatizaci. U mužů je to třeba rakovina prostaty, u žen rakovina prsu. A zároveň se vracíme k tomu, co jsem řekl. To znamená, že když ta žena v těch 35 letech přijde s tou rakovinou, tak znovu položit tu otázku,
co je s tou rakovinou, s tím stavem, co se děje jinak ve vašem životě. A to je velmi podstatné, velmi dobře, jak si rozanalyzovat, dekonstruovat, protože třeba se tam naraz může objevit i známky toho, že ta žena v něčem může být k sobě laskavější. Třeba v něčem naraz soucitnější. Třeba na sebe víc myslet. Třeba se o sebe víc starat. Třeba se rozhodnout odejít z nějakého vztahu, který jí už dlouhou dobu nedával smysl, protože tam do něho projektovala svoji nízkou sebehodnotu, tak třeba si nechávala dávat za uši. A třeba se rozhodne na základě toho odejít. To znamená, spoustu věcí na základě toho projevu je jinak. A to je absolutně zásadní prohlídnout, protože když to člověk prohlídne, tak může vědomně jít tou cestou utváření té jinakosti. Aby to za něho nemusela dělat ta inteligence toho systému, toho těla. A v okamžiku, kdy to člověk začne dělat vědomně, tak začne vlastně ne, že bojovat s nemocí, ale konečně si tvořit láskyplný, soucitný život, o tom, co se pořád bavíme, z otevřenosti srdce, v radosti, v tom, že nedělat z toho takový drama ze života, stejně je pomíjivý. A toto směrování naraz způsobí, že ten člověk může, když to uchopí právě, což je mým přáním, aby v rámci možností to lidé uchopili tak, aby jim to alespoň přineslo užitek. A ne, aby se jenom utopili v tom, že teda osud ke mně byl zlý a já teď mám, a teď si můžeme vybrat, jakou nemoc, které neustále narůstají na počtu. Čili mě to na ten způsob nemoc je cesta. Nemoc je vlastně možnost prohlédnout určité svoje vnitřní strategie a nechat se vést. Takže ano, je to jak to zmiňuje moc hezky Rudiger Dahlke, nemoc jako symbol, nemoc jako cesta. Všechno se to propojuje pořád stále do jednoho bodu a to je, že existují jasně dané principy toho, co mi nemoc může přinášet. A s plným soucitem k tomu, že to pro ty lidi není jednoduchý, protože jsou unavení, trpí, jsou bolaví. Často jsou v nějakém pocitu třeba sebelítosti nebo obviňování právě. Prostě bojují s tím. To se dá pochopit, protože lidská mysl ve spojitosti s egem tak to funguje. Prostě my nechceme umřít, my nechceme trpět. Je to naprosto pochopitelné. Nicméně, já si velmi přeju a věřím, že umění být nemocný tomu pomůže, je, že opravdu lidé v tomto stavu můžou toho výrazně pro sebe využít. Výrazně pro sebe využít, protože každá ta krize opravdu, bavíme se tady o tom poslední dva roky, každá krize má v sobě potenciál transformace, změny a vývoje k vyšší kvalitě života. A zároveň, a to je důležitý, že lidé se mě často ptají, nebo někteří takoví ti škarohlídkové, a pane doktore, a kolik lidí teda jste teda takhle uzdravil? Říkám, nula. Nula. Já nikoho nejsem schopen uzdravit a zároveň, a to je taky důležitý a není úplně jednoduchý uchopit, že cílem není uzdravení. Cílem je uchopit to tak, abych se nechal vést tím, kam mě to právě směřuje. Jakou jinakost mi to zprostředkovává. Jakou jinakost mi to má zprostředkovat. A tou jinakostí v té základní podstatě je potom vždy to, o čem se bavíme. Je to větší soucitnost, respekt větší vůči sobě, úcta vůči sobě, neposuzování sebe, nebrání se tak vážně, jítí do větší lehkosti, do většího uvolnění, do větší radosti, dovolit si dělat věci, které třeba
jsou trochu proti proudu nějakých přesvědčení i z okolí toho člověka. To všechno to tomu člověku může zprostředkovat. A díky tomu on začne žít život, který pro něho má úplně jinou kvalitu. A přesto jeho tělo, který má obrovské zpoždění, tak ještě několik let klidně může vykazovat nějaké známky toho, co nazýváme prostě nemoc. Že půjde na nějaké vyšetření a pan doktor mu řekne, no ale není to ještě v pořádku. Máte tam ještě tady tohle. No jo, ale mezi tím, když se toho člověka zeptáte, jak se má, tak on řekne, já se mám skvěle prostě. Ano, mám ještě nějaká omezení, ale to mi zas až tolik nevadí, protože já si tvořím život, který mi dává smysl v radosti. A proč se tak cítí? No protože byl schopen nějakým způsobem nechat se vést tím správným směrem, tím směrem konečně v souladu. Souladu se sebou. A to je ten největší dar, který nemoc může přinést. Ty jsi mluvil o jedné zajímavé věci. Všechno je nesmírně zajímavé, ale co mě zaujalo, tělo má i několik let zpoždění. To znamená, že mysl je rychlejší? Nebo... No, tělo sice funguje tady a teď, a vem si, jak pomíjivé jsou myšlenky. Jo, to přijede nějaká myšlenka, ty se ji třeba chytíš, ona ti způsobí nějaký prožitek a za 5 minut je to jinak. No jo, ale moje tělo tady, že jo, moje kosti, moje svaly, mají nějakou formu rychlosti, nějakou svoji dynamiku obnovy. Kosti třeba řekněme 7 let, to znamená v průměru tělo celé se obnoví řekněme v řádu 7-8 let. To znamená, že když třeba se objeví něco na úrovni kostí, kloubů, no tak prostě to není jak myšlenka, kde je nějaký problém, na který si myslím, že mám problém, tak ta myšlenka přijde, ten mi způsobí blbý pocit a za chvilku se raduju, protože prostě odejde. Ale artritida v kloubech je stále. A to je právě proto, že opravdu tělo má určitou formu zpoždění a ta rychlost těch procesů je tam mnohem pomalejší než v naší mysli. Takže my nejprve musíme uchopit to tak, aby jsme se nechali vést tím správným směrem, což je směr, jak si konečně jít po tom proudu svým, po tom, v tom souladu, k té radosti, k tomu sebepřijetí a všechny tady ty aspekty, o kterých se bavíme tady neustále. A s trpělivostí a lehkostí počkat. Počkat, respektive nechat to pracovat. Ano. Jo, nemotat se do toho hodnocením. Netlačit na to tělo. Netlačit na tělo, což znamená netlačit řeku, netlačit na pilu. Prostě to tělo naprosto přesně ví, to je inteligence, která přesahuje rámec našeho pochopení, naprosto přesně ví, jak se má chovat. Ano. Nepotřebuje, aby my jsme ho furt hodnotili. Ježíš Maria, já ujdu, ale pane doktore, jenom kilometr furt. Říkám, no a co? Tak vaše tělo ví, kolik ujde, kolik teďka může ujít. Na základě nějakých okolností v minulosti jste dospěla do bodu, kdy vaše tělo teď ujde kilometr, no a co? Jo? Je to nějaký život ohrožující problém, že ujde kilometr? No ale já už bych zase chtěla ujít těch 10. No dobře, ale kdo to z vás hovoří? Je to zase ten starý program, který je zaměřený na výkon, který je zaměřený na vysoký nároky na sebe? Fajn, tak tím pádem si ten proces zase budete zpomalovat. Protože na to tělo, které funguje od početí až do smrti naprosto dokonale, tak zase budete vytvářet nějaké nároky, neadekvátní nároky. To znamená, zase se bude generovat napětí a konflikt, který obnovu sil bude opět zpomalovat. No, takže se nedá nic dělat, ale kilometřík bude trvat dál. Místo toho, aby to ten člověk pustil, užil si kilometr, poděkoval, že vůbec může ujít kilometr a že třeba zítra to bude kilometr a 10 metrů, že možná za měsíc to bude kilometr a 100 metrů a že možná za rok to bude 2 kilometry a že možná za 2 roky to bude 10. Ale to nemá být tím cílem.
Tím cílem má být nechat se nasměrovat k tomu, co mi to vlastně zprostředkovává. A což mimo jiné třeba může být to, opustit ty vysoké nároky na sebe. Opustit ten tlak na výkon třeba. Opustit tu přemíru zodpovědnosti a posuzování. No tak v okamžiku, kdyby tohle bylo na pozadí těch problémů, a já to stále používám, no tak jak se to může změnit? Že? Jak se to může obnovit? Zahrnuješ do toho všeho komplexu i způsob stravování, výživy pro to tělo? Že když víš, že třeba se odstraní určitý typ vzorce a ten člověk zůstává ale v nějakém starém módu výživy a že to není dobrý pro to tělo, zahrneš to taky do toho, že je dobrý i změnit i formu stravy? Je naprosto fascinující, že když se bavím s lidma, kteří jsou nemocní, tak vždycky je to prostě vede. A některý to vede víc k péči o tělo. To znamená, třeba se začnou zaměřovat, co vlastně ve skutečnosti je zdravá strava a co jim dělá dobře, co pro ně je zdravá strava. A co je dokonce pro ně zdravá strava za určitých okolností. Ty okolnosti se můžou měnit. Může to být sezónní záležitost, může to být záležitost, kolik mám stresu a napětí, kolik mám výkonu, kolik mám odpočinku. To všechno může hrát roli. A ten člověk zase prochází procesem učení. Učení se o tom, co strava je, že strava je nějaká informace, která mi má zprostředkovat nějakou kvalitu té vnitřní informace, což mimo jiné je zdraví v tom souhrnném hledisku, nebo ten projev toho systému na základě té kvality té informace, kterou v sobě nese. Takže patří do toho všechno. Patří do toho to, co já třeba nazývám pilíři zdraví, kam patří strava, spánek, míra toxicity nebo netoxicity prostředí, kvalita anebo prostředí z hlediska světla a osvětlení, jestli to je přirozené, nepřirozené, jaké jsou frekvence světla v průběhu dne, sezón a tak dál. Dechový stereotyp, starání se o muskuloskeletální aparát, čili pohybový aparát a samozřejmě v neposlední řadě právě mysl, psyché, duševní stav. Tak to všechno dohromady vlastně tvoří to, jestli jakým směrem v tom životě jdu. Můžeme to nazvat návyky, můžeme to nazvat vzorci, můžeme to nazvat systémem přesvědčení. A když se právě bavíme s lidma, kteří jsou nemocní, tak je absolutně fascinující, jak je to nádherně vede. Jak je to nádherně vede. A to, proč jsem to chtěl uchopit z té druhé strany, je, že jenom mi připadá, mi začalo čím dál víc připadat, že lidé si tam do toho zbytečně naprosto hážou vidle. Protože tak jsou lidé, kteří ještě stále, a je to naprosto jejich právoplatná volba, je to jejich projev svoje svobodné vůle, odezdávají tu zodpovědnost lékaři, ať to za ně všechno udělá. Tak to je jedna část lidí, kteří na tohle, co si tady povídáme, slyšet nebudou a ani si takové video nepustí. Pak je druhá část lidí, která už chce. Už cítí, že by něco mohla. Jo, že vlastně, ale ono možná to je trochu jinak, než třeba jsem si myslel, nebo jsem se dozvěděl od svého lékaře. Možná to může být ještě i jinak. A tito lidé se vydají na tu cestu. To znamená, povolají tu inteligenci k tomu, aby jim teda nabídla nějaké možnosti, jakou cestou novou jít. A i tihle lidé, a pro tyhle lidi to je, si tam stále ještě hážou vidle do toho procesu. A to je právě to, co bych chtěl opakovaně připomínat, čím si ty vidle do toho hážou. Právě tím, že se třeba zaměřujou na to, jestli už je to lepší, jestli je to dostatečně rychle už lepší, jestli je to dost lepší, jak si představovali, jestli na sebe kladou vysoký nároky. A to jsou všechny ty aspekty, které vlastně můžou naopak ten proces brzdit. A je to škoda. A třeba si ani nepoloží tu otázku a s tím úžasem si ji neprozkoumají, co všechno získali tím stavem. Co všechno dostali jako možnost, aby bylo jinak. Honzo,
existuje pro tebe nevyléčitelná nemoc? Tak je to to pojetí, co vlastně nemoc je. Jo? Že vlastně nevyléčitelná nemoc je život. Protože ten ještě nikdo nepřežil. Jo? Vlastně ty se narodíš a máš jenom nějaký dynamický projev. Pořád se bude měnit ten projev. A někdy ho budeme nazývat zdraví, někdy nemoc nevyléčitelná. Prostě život nejde přežít. Život jde žít po nějakou dobu v nějaké kvalitě. To je celý, oč tu běží. A jestli ta kvalita toho života může být u některých lidí, kteří mají takzvanou nevyléčitelnou nemoc, může být mnohem vyšší, než u lidí, kteří žádnou nemoc nemají. Jo, vidíme spoustu lidí, kteří tím životem procházejí jako takové živoucí zombíci, prostě, kteří jsou taky jako tělo bez duše, což stejně dřív nebo později většinou k té nemoci vede. A pak jsou lidé, kteří mají takzvanou nevyléčitelnou nemoc a vlastně to uchopí tak, že se nechají vést tím směrem, který je potřeba, vědomě se na to jsou schopni navnímat a žijí mnohem kvalitnější život, i když třeba vlastně nakonec zemřou, protože tam nikdy není jasný, jak to dopadne. Je to ten příklad toho filmu Domácí péče, který často zmiňuju, jak vlastně ta paní, ta hrdinka dostane, nebo vznikne jí projev rakoviny slinivky a najde si tam tu mentorku, tu léčitelku na úrovni spirituální a ona ji tím procesem provází, aby to uchopila. V mnohých aspektech se jí změní kvalita života, začne úplně jaksi jinak k sobě přistupovat a tím pádem životu a přesto zemře, protože prostě už na úrovni těla z nějakého důvodu bylo pozdě, to tělo už se nestihlo spravit a umřela. Nicméně vlastně tu poslední fázi toho života, že rakovina slinivky je známá tím, že to je jako takový velmi hluboký zářez do toho systému nebo projev, jo, že to je projev vlastně tak intenzivní, že většinou je to už na relativně krátkou dobu, to dožití. Má to mnohé důvody, proč to tak je. A záleží, jak ona ten závěr toho života mohla prožít. Jestli mohla odejít vlastně smířená sama se sebou, v naprosto jiném vztahu k sobě, ke světu, k druhým lidem, anebo jestli odešla by třeba ve stavu totální sebelítosti, pocitu viny, zlosti, hněvu na všechno, na sebe, na všechny. Tak to z mého pohledu je obrovský rozdíl a to právě hovoří o tom, že cíl není uzdravení. Ano, některým lidem se dokonce podaří to, že se z takzvané nevyléčitelné nemoci uzdraví. Ale nemělo by to být jako tím cílem. Ale je to žádoucí. Je to lepší, než se neuzdravit. Je to bonus. No, to si myslím. Je to velmi příjemný určitě bonus. A zároveň to ale není nikdy záruka, protože prostě my nevíme, co tady pro toho člověka je vlastně připraveno. My to nevíme. A zároveň to vůbec nemá vést k nabádání lidí, aby se neléčili, aby to jenom zkoušeli jako hlavou si předsvaknout, co mi to jako říká. To vůbec o tom není. Tam jde o to jenom, jak to uchopím. A jestli to uchopím tak, že docházím k lékařům, nechám se kontrolovat i využiju nějakých možností léčby a zároveň se dívám na to, kam mě to právě směřuje a co mi to dává. A to může jít ruku v ruce. To je právě to, že ono to vypadá, že to je buď to, nebo to, a že to je furt ten souboj jako té klasické medicíny s tou alternativní a pořád po sobě jako poštěkávání, jako že ti ubližujou, když ti nedělají tohle. O to právě nejde, o ten boj. Mělo by právě to vést k tomu uchopení a tomu souladu. Jak vždycky využít tu nejlepší možnost v danou chvíli. Ano. A potřebné je oboje. A odezdat ten výsledek prostě, že nemáme ho pod kontrolou. Prostě. My máme pod kontrolou jenom tu možnost
být toho tím vědomým svědkem. Prostě být tím svědkem toho a říct si, dobře, tak teď se mi ukazuje tohle, projevuje se mi tohle. Nazývá se to nemoc. Kam mě to teda vede? Co se děje? Aha, takže v minulosti jsem získal nějaký schémata, zářezy, přesvědčení, traumata. Fajn, ale to je minulost. A dovedlo mě to do bodu, kdy se chovám sebedestruktivně. To znamená, dělám to, co mi nedává smysl a tak dále, a tak dále, a tak dále. Jdu proti sobě. Zatím nevím přesně v čem a jak. A proto se nechám vést, ať mi to ukáže. Ukaž mi prostě, ať může ten člověk poprosit, požádat. Ukaž mi prostě, kam mám jít, jakým směrem, jakou cestou. A když se bavím s lidma, tak je to nádherný, jak to 100% dokonale funguje. Já tam nevidím v tom jediný náznak chyby. Jakože ve smyslu, že hele, tady toho člověka to vede špatně. Špatně. To prostě tam není vůbec. Tam to ani v těch principech být nemůže. Mm-hmm. To je jako kdyby si Bůh, když to tak řekneme, na někoho zasedl. A trestal ho za to, že ho nemá rád. Tak, jo. A ty teda, ty teď dostaneš tu nemoc jen tak. Jenom taková chyba. Jo, jen tak prostě, nelíbíš se mi. Jo, anebo tak ty dostaneš tu nemoc, ale teď tě navedu na blbou cestu. Haha. Jo, to prostě, jako může to tak někdo pojmout, ale mně to smysl nedává takhle pojmout. Jediný, kdo tam do toho fušuje, je právě to ego, že? Právě. To se snaží furt nacpat do tomu bohu, jako na to křeslo a říct, my to vyřešíme, my to urvem, my to vybojujeme, my to tím úsilím dokážeme. To prostě je jasný, já se s tím poperu, já to vybojuju. Mm-hmm. No, to je otázka, jestli ego dokáže vás navést zpátky ke zdraví a na zdravou cestu. Pro některé to je hodně náročné, protože celý život byli rozumoví a poslouchali svůj rozum. No. A teď najednou se stalo něco, čemu oni nerozumí a neumí se jen tak jako odevzdat a nechat to proudit a přijít, aby ty formy nebo tu správnou cestu přijmout. Jo. Jak si s takýma lidma poradíš? To jsou hodně rozumoví. Teď si popsala umění být nemocný. Jo, to je prostě cílem že vysvětlit i těm rozumným, racionálním lidem, my všichni máme používat zdravý rozum. My všichni máme ego, který nám do toho bude kecat. To znamená, je to pořád o nějakém dialogu, je to pořád o nějakém vyjasňování, je to o tom, co jsme si, to nevím, s kým jsem si teďka nedávno, jo, Helenkou Máslovou dneska na obědě, že vlastně v tom filmu Matrix, jak často ho zmiňu a minule jsme se o něm bavili, tak v tom prvním díle, ta Trinity, když se Neo ptá, proč se vlastně potkali, tak ona mu říká, protože jsi se zeptal, co je Matrix. Ta otázka, ty otázky, když si lidé přestanou bát klást otázky, tak jim ty odpovědi prostě přijdou. Přijdou. Dejte do prostoru jakoukoliv otázku. Je jasný, že spoustu věcí nevíme a nikdy nebudeme vidět celý ten obraz. To prostě není v možnosti naší lidské existence vidět celý obraz. To bychom si zase hráli na toho Boha. Ten jediný, a to nevím, co je, to božství, ale prostě je to nějaká inteligence, pravděpodobně, která má ten obraz celý, ví, jak to funguje, rozumí tomu všemu na 100%. Ale to nejsme my. A my se s tím můžeme smířit a jít jenom tou cestou díky těm otázkám k tomu dalšímu a dalšímu porozumění. A možná o tom to celý je. A proto i ti rozumoví lidé tomu začínají rozumět, protože se jim to dá podat tak, aby tomu rozuměli. Prostě ta úroveň vědomí roste a i rozumoví lidé už začínají ten matrix, jako kdyby se rozvolňoval. Mm-hmm. Jo, že já to vnímám, že existuje, že se děje takový paradox, že na jednu stranu to vypadá, že všechno jde do kytek a hroutí se a na druhou stranu, že se to jako rozvolňuje. Jo, tak, a teď si člověk řekne, tak co, tak jako jde to všechno do prčic? A nebo to vlastně je úžasný, protože se spoustu věcí
jako objevuje, rozvolňuje, začínáme tomu mnohem víc rozumět. A tady to vlastně vypadá, že to je všechno do prčic a že to je všechno. Kolaps se blíží a krize je obrovský a všechno možný. Jo. Tak to je takový zajímavý, že se to děje vlastně zaraz, tyhle dvě věci, a tím pádem si můžeme zase položit otázku, co se to vlastně děje. A já si právě myslím, že se děje to, že máme možnost mnohým věcem porozumět a mě baví to uchopit přes zdraví a nemoc, protože to je za mě jeden nemoc jako z nejdokonalejších učitelů. Protože se to děje přímo tady. Ano. Nepotřebuji k tomu, aby mi to někdo řekl ve zprávách, jak to teda jako je. Jo, prostě tady se to děje, tady. Ano. Sám se sebou. Jo, signál, něco je špatně. Něco se děje. Ano. Něco se děje, pojď se na to podívat, co se děje. A máme dneska už možnost se o tom bavit v různých společenství, komunitách, interakcích s různýma lidma, protože ano, je náročné někdy to rozpoznat sám u sebe, protože my všichni jsme samozřejmě pohlceni sami sebou. Tak jít do té role úplně toho pozorovatele, abych to uviděl u sebe, není tak jednoduché. Nicméně já to můžu poznat na tom, jak vnímám ten svět, na tom, jak vnímám druhé lidi, různé aspekty života, situace. A můžu to navnímat z té interakce s někým, kdo je na podobné vlně. Jo, okamžitě můžu, aha, jo, děkuju za tu zprávu. Ne, že přejímám všechno jakože za pravdu, co mi někdo řekne, ale jenom otevřu to hledí a vnímám jenom informace, co ke mně proudí. A jenom si říkám, co to vlastně hovoří o mně, pro mě, přestože ten člověk třeba hovoří o sobě. Já jsem se nejvíc naučil z příběhu lidí v ordinaci. Všichni hovořili o mém světě. Všech těch několik tisíc lidí hovořilo o mém světě, přestože hovořili o svém světě. A to je prostě dokonalý. To znáš tady odsud. To si píš. No, to je mi jasný. Kdokoliv se vědomě baví s lidma a poslouchá, tak zjistí, že mluví o něm. A to je úžasné. A nemoc je to samý. Nemoc je jenom určitá forma projevu, která k nám promlouvá a my jenom někdy prostě to nechceme slyšet a přehluší to ta mysl nebo to ego nebo ty potíže, ty bolesti, to utrpení, to prostě jako přehluší a díky tomu, což se dá samozřejmě tomu rozumět, chápat a přesto bych byl jako velmi si přál od srdce, aby to lidé uchopili jako obrovskou šanci na změnu. Mimochodem, viděl jsi metr 4? Ano. To je luxusní, to taky je hodně o nás, v podstatě úplně o nás, že vlastně sice Neo vybojoval mír, ano. A ty dvě znesvářené strany, ten starý svět Matrix a ten nový svět, ano. Mezi sebou nějakým způsobem jako spolu soužili, nebo prostě kooperovali, ani ne kooperovali, soužili, ale jeden aspekt, který vlastně je nesmírně důležitý k životu, ta láska, která vlastně tam nebyla. Ani v jednom, ani v druhém světě, tak on vlastně v té čtyřce vybojoval lásku. Ano, to se mi líbilo, že to fakt šlo úplně na ten bazál. Je. Krásně to ukázalo ten bazál a to je zase ta energie toho spojení a té lásky. To je to, to prostě jsem byl tak rád, že jsem to tam viděl. Viď. A jinak mimo jiné taková vtipná historka, promiň, že ti do toho ještě skočím, že to bylo Matrix, že jo, byl v době, kdy tady byly ty opatření, ano. Většina z nich nezákonných. A tak já jsem nebyl očkovaný s nějakou ještě partou lidí, se kterou se o těchto věcech bavíme. A ten jeden můj kamarád říká, já mu říkám, hele, oni nás nepustí do kina. A ten kamarád říká, počkej, jo, koupil jsem kino. on koupil sál kina, jenom pro nás, takový menší sál. Radši nebudu říkat, kde, ať nemají problémy, i když soud uznal, že vlastně většina těch opatření byla nezákonných stejně, takže vůči neočkovaným, takže už myslím, že to můžeme v klidu takto říct. Jasně. Že prostě jsme si koupili kino a šli se podívat na Matrix 4, což tím chci říct hlavně to, že vždy existuje řešení. Vždy Jasně. existuje řešení. Ano. Lidé se, a bavíme se o tom tady a teď, a čeká nás podzim a tak dál, vždy existuje nějaké řešení. Lidé často propadají, čím míň má člověk energie, tím míň má pocit, že existuje
jako pole řešení, pole možností, čím je užší to pole možností, čím méně energie životní. A myslím si, že tak je to tady i nastaveno, aby lidi měli co nejméně životní energie a tím viděli co nejméně možností a nebyli příliš jaksi svobodomyslní a neovladatelní třeba. Tak proto ta kultivace životní energie je tak důležitá, protože pak se vám otvírá to pole možností a opravdu zjistíte, že je neomezený a nekonečný. A vždy existuje nějaký. To je úžasné. Já se chci ještě vrátit těm dvou aspektům mír a ten vyšší aspekt láska. Ano. Že to člověk často zažívá, když má nemoc, že to vidí, jako že je nějaký agresor vevnitř. A jako často s tou nemocí vede i válku. Nebo bere to tak, že vlastně v sobě má nějakou válku, která narušuje jeho dosavadní jako pohodu. A že nejde jenom o tom smířit se s tou nemocí, nebo přijmout tu nemoc a smířit se s tím. A nebojovat s tím, že hodně lidí s tím bojuje. Ale že ten vyšší level je přijmout to a dostat se do té sebelásky. A že vlastně často je ta sebeláska o tom léčení. Že to je možná ten nejvyšší level toho léčení, ta sebeláska. Já jsem se teď třeba prošla tím, že jsem se k smrti vyčerpala. A přemýšlela jsem, co dál. Zastavilo mě to a nikam mě to nepouštilo, takže jsem v tom zastavení musela si projít, kde jsem udělala chybu. Samozřejmě jsem věděla okamžitě, kde jsem udělala chybu. Měla jsem větší výdaje energie než příjmy. A věděla jsem, že jediná cesta ven z toho je mít se víc ráda. Zapracovat na sebelásce. A zjistila jsem, že vlastně to je, ta sebeláska je úplně všechno, jako láska jako taková. Teď konkrétně sebeláska, ale že vlastně ta láska je tím nejlepším lékem té nemoci. Jestli to tak správně jako dokážu popsat. Víš, kam tě mířím? Určitě. A zároveň lidé si potřebují projít procesem porozumění, co to vlastně je a co to znamená. Ta sebeláska. To žít. A ty si to nazvala vlastně tím bojem. To je přesně to, že vlastně na začátku, když člověk se dostane do stavu nemoci, ať je to jakákoliv nemoc, akutní nebo dlouhodobá, tak vlastně má tendenci, jak si to popsala, být v tom stavu té války, toho boje. Ano. No jo, jenomže, a to je velmi, velmi podstatný, že my bojujeme s tím projevem, ale ne s tím principem. Přesně. Jo, a to je to, že principem je to, že vlastně to ego a ten naprogramovaný rozum a mysl, která má v sobě ty spousty destruktivních přesvědčení, tak nedovoluje vůbec žít tu lásku. Prostě to nedovoluje. A proto tam vznikne ten konflikt a ten boj. A nejprve to je boj vlastně ega s tím stavem, kdy to ego říká. Přesně. Ty vole, tak nemůžeme, no. Tak to je výborný, jako. No. Celou dobu se tady snažíme, tady se můžeme rozdat pro lidi, pro ostatní, pro tohle, tady, jo, a ještě k tomu, jako, teď nemůžeme, no tak to je, jako, co tohle, jo? A teď si ten člověk tady tímhle nějak, jako, prochází a pak je právě to úžasný a já jsem se rozhodl napsat umění být zdrav ve stavu, kdy jsem taky si procházel něčím, co bychom mohli nazvat jako viróza. Prostě padla mi energie, nějaká bolest, myslím, v krku, myslím, nějaká rýma tam byla, možná nějaká teplota. A já jsem tam tak ležel. A na začátku, protože u každého to probíhá v různých fázích a různě dlouho, na začátku tam bylo. No tak to je v prdeli prostě, jo. Tak já mám mít ve čtvrtek nějakou akci tamhle pro lidi, v sobotu tamhle přednášku, no tak to je výborný fakt a já prostě nemůžu. A ještě přednáším umění být zdrav a ležím tady prostě jako zdechlina, jo. Tak to je fakt skvělý, jako. A po chvilce vlastně, mně se to tak stalo, může to být u každého různě, že naraz jako se začalo dít to smíření, jo? Že vlastně ty si navnímáš, že ten boj k ničemu nevede, jo? Že ti to akorát víc ještě jako zhoršuje ten stav, jo? Že prostě ježišmarja. Jo, na nejvíc by tě to donutilo třeba nemocního jít na tu přednášku, jo? Což by byl výborný nápad, jo? Ještě v tomhle stavu jako jít jako někam přednášet. Takže když to necháš, když to jako dáš z toho ty pracky, z toho ega, tak tím pádem ono se to tak jako vyřve a teď právě samo, když ty pracky
se z toho dají pryč, což znamená ta pozornost tomu, tak vlastně samo se to začne utlumovat a samo vlastně se začne dít, že ta rezonance začne stoupat a teď vlastně zrušíš tu přednášku, zrušíš tohle, teď zjistíš, že se to neposere. A teď je ti tak, a teď se stane to, a to je velmi podstatný, stane se ti, že ti je úplně blaženě. Přesto, že se tam potíš, přesto, že nemůžeš zvednout ruku, přesto, že tě bolí v krku, tak říkáš, jo, to je úžasný. A tam je potřeba zase pochopit, co to je. A to je to, že konečně jsme v tom stavu měli tu možnost a ochotu a odvahu dát ty ruce pryč té pozor, ty ruce té pozornosti dát pryč z toho ega. Mm-hmm. Boj ustál. Ano. Dostavilo se smíření. Zalije tě prostě klid. A za dva dny seš v pohodě. Jako v tom mým případě. Jo? Chápu, že když má někdo nějakou vážnou nemoc, tak to, jak jsme si říkali, tělo má nějaké zpoždění a tak dál. U mě to bylo takto. Tím nechci to srovnávat s nějakýma vážnýma nemocema, ale princip, bavíme se o principech. Princip je takový, ano. Prostě dáš toho ty pracky pryč, necháš to prostě a ono, bez toho vnitřního konfliktu máš možnost se napojit prostě na různý zdroje energie ze světla, z vody, ze země, z jídla nějakého kvalitního, výživného. A teď naraz a počkáš. A trénuje tě to v té pokoře, trénuje tě to v té trpělivosti, trénuje tě to v té sebelásce. Prostě jenom to necháš bejt a naraz zjistíš, tyhle druhý den. Mě je líp, to je úžasný. To já nic nedělám a ono se to samo zlepšuje. Prostě. Jo, a třetí den zase. Jo, tam záleží samozřejmě na tom stavu, že když ten propad je takhle jako krátkodobej, rychlej, tak se dokáže rychle zvednout. Když to trvá jako dlouhodobě ten deficit, tak pak to trvá zase nějakou dobu, než se to nakopne naplno ty síly a ty rezervy a ty motory. Jo, takže, ale je to naprosto fascinující a mě v tom stavu právě jsem si říkal, to je tak fascinující, že já opravdu napíšu umění být nemocný. Já myslím, Honzo, že teď se dal ten nejlepší recept na mše. Jak z toho ven, fakt. Je to... Jo, ale ono to tak fakt je. No. Přestat tlačit, nechat to proudit. A to tělo si řekne samo, ta psychika taky si řekne sama. Co teď, jestli chvilku klid? Nebo naopak? Teď máme v sobě tu inteligenci. Prostě my nepotřebujeme to vymyslet. Lidé si někdy pak myslí, no tak to je výborný, tak já prostě jsem nemocný, já nebudu dělat nic. Pokud to zase takhle někdo uchopí, tak je to zase z mysli, zase je to z ega. Prostě ať si to lidé zkusí, jaký to je dát ty pracky z té kontroly tím rozumem a tím egem. Prostě já chápu, že to je nějaký vnitřní jako jemný proces, který nikdo nám nedokáže dát na to návod, jak se to dělá. Ale každý to umíme. Každý to má v sobě. My jsme jedna lidská bytost z jednoho těsta, sdílíme stejné principy. Každý to dokáže za určitých okolností. A ty okolnosti někdy bohužel musí být dramatické nebo krizovější, aby to naopak tomu člověku šlo lépe. Ano. A pak to naraz pustí a vůbec to neznamená, že nic jakoby v uvozovkách nedělá nebo je apatický. Jo, já když jsem měl sílu, tak už jsem šel na to sluníčko se projít. Tamhle jsem si dal, buď jsem jeden den nejedl, abych odlehčil, cítil jsem to na půstík, pak jsem si dal nějaký vývar, abych dobral sílu. To vůbec neznamená nedělat jako nic. To je počkat na ten v tom naladění, na ten správný impuls, který mi buď přijde zevnitř, nebo mi ho někdo přinese, jo, a naraz mi řekne, hele, já jsem tady tohle. A s tebou to zarezonuje. A si řekneš, no jasně, to je ono. To teď potřebuju. Mm-hmm. Uvědomíš si to, necháš si vést, uděláš si nějakou reflexi, řekneš si, ano, vydávala jsem se víc ze sil. Jasně. Jsem člověk, učím se pořád. Tak jako každý. Tak jako já jsem si udělal tu reflexi. A jedeme dál. A jedeme dál. A zase můžeme poskočit z úrovní uvědomění, porozumění, vývoje.
A teď to je na tom to úžasný, to krásný a nemusíme se drtit nějakýma stigmatama furt nemocí, prostě, že to je prostě jedna katastrofa za druhou a jeden boj s jednou nemocí a sbírka na boj s druhou nemocí. To je jenom z mýho pohledu jako uchopené tak, kde to vítězství je v nekonečnu. A to není nic proti klasické medicíně, ale přináší různé možnosti, ale pochopení a uchopení nemoci nepřináší úplně optimální z mýho pohledu. Jde to jinak. Rozhodně. Poslední otázka, Honzo. Vzpomněla jsem si teď na maminku, ta si prošla covidem, byla měsíc v nemocnici na oddělení proti covidovým a zaplať pámu, že něco takového existuje jako klasická medicína, protože byla v tak strašném stavu, že normálně by se nedala dohromady. Ano. Prostě měla postižený téměř všechny orgány, dali do měsíce dohromady, zaplať pámu za to a má následky. To znamená obrovská únava, špatný spánek a tak dále. Máš ty nějaký dobrý rady na to, nebo nějakou pro medicínu na to? Tak zase záleží, jak to uchopíme, že vlastně, když se to sejde tak, že maminka nějakým způsobem nebyla nastavená na ten potenciál svůj energetické odolnosti a možná díky tomu i ten covid takhle sejmul. Pak je tady ta medicína, která dokáže tomu člověku zachránit život. Opravdu, doslova do písmeny zachránili život. Dát mu šanci pokračovat v tom životě nějakým způsobem, to tady je. A pak by mělo přijít to B. Nejlepší je, když se to začne řešit dřív, než potom ten stav dojde. Ale to je samozřejmě už na každém, jak to je schopen kdy navnímat tyhle věci, aby to třeba nemuselo dojít až do takového to dramatu, ale prostě děje se to na celé škále toho spektra. A potom, co se děje dál? Z mého pohledu jsou tam dvě možnosti, jako různé cesty. A to je jednak podívat se na to, jak opravdu maminka teda žije, taky záleží na kontextu věku a tak dále, jakým způsobem teda má v sobě nastavený ty nejrůznější přesvědčení a tak dál, životní styl, jasně. Protože vlastně ta inteligence toho těla ji říká, já tě nemůžu pustit zpátky. Ano. Já zatím nemůžu tě pustit zpátky, protože třeba, fajn, úžasná medicína a doktoři tě zachránili, ale co jsi udělala ty přesně proto, aby ty věci byly jinak, než byly předtím? Pokud nic, tak pardon, já tě tam asi nebudu moc jako pustit zpátky do toho plného výkonu, protože co kdyby se zase třeba měla touhu jako tak trošku jako ničit. A to je ten jeden aspekt, jak se to dá uchopit. A druhý je už zase něco ve stylu té medicíny, to znamená ten organismus podpořit na úrovni právě tvorby buněčné energie, na to fungují vysoké dávky například vitamínu B3, funguje na to červené světlo, fungují na to infuze vyšších dávek vitamínů a minerálů. To znamená fyzicky, fyziologicky podpořit. Právě studujeme hodně ty lékaře v zahraničí, kteří se tomu věnují, tomu post-covidovému stavu a hodně se tam opakují některé právě molekuly, jako je vitamín B3, melatonin, a kyselina alfa-lipová a další. To znamená, že existuje biochemický různý mix takovýchto látek v různých dávkách, který ten organismus můžou pozbudit k obnově sil. Otázka je, jestli bez toho, co jsem řekl nejprve, jestli to bude fungovat. Nejlépe oboje. To je ideální stav. Prosím tě, ještě vy to v Endale nabízíte, viď? Pro ty post-covidový pacienty, že máte Bčko, B3. Ano, tak je to naše práce vlastně hledat nabízíte možnosti. Nabízíte i infuze. Hledat možnosti. Jakým způsobem těm lidem pomoct, protože krásně se na tom ukazuje, jak to všechno může pracovat dohromady, jak to opravdu není o tom boji. Klasická medicína zachrání život a pak už nepomůže třeba s post-covidem. OK, protože je to neuchopitelný stav pro klasickou medicínu, ale pro pojetí, jak vnímáme péči o zdraví my, tak už zase můžeme nastoupit my a můžeme říct, fajn, my vám tady pomůžeme, protože studujeme ty věci, které pomáhají, který máme informace ze světa třeba. A zároveň, ale
neděláme z toho všelék a vše spasitelný prostě prostředek, jenom je to zase berlička na nějakou podporu. Důležitá, aby se člověk otřepal. A zároveň pojď se na to podívat, na ten kontext, proč tě to třeba nepouští zpět do těch sil zcela přirozeně. Mm-hmm. Takže krásně může jít všechno ruku v ruce, což je moje velké přání, aby jsme přestali bojovat mezi sebou, i ta klasická medicína alternativní. A jenom tam byla ta touha potom takto si říct, hele, tady to je náš dvoreček v uvozovkách, tady jsme úžasní, tady už si nevíme rady, tak tady můžete nastoupit třeba vy. A my zase víme, že se nebudeme motat sem a nebudeme nějakým způsobem kritizovat to. A kdyby zase ta druhá strana nekritizovala to, tak by tam mohl být krásný soulad v té podpoře za jediným cílem, aby prostě člověk byl v co nejlepší kvalitě života a zdraví. Vždyť o nic jiného nejde. Honzo, já ti moc děkuju za tvá moudrá slova a důležité rady a posuny pro nás. Takže moc děkujeme. A moc se těším na příště. Já taky děkuju za pozvání. Jenom jsem chtěl říct, že kniha Umění být zdrav vyjde v březnu příštího roku 2023. Moc se na to těším, protože věřím, že to bude mít takový dosah jako kniha Umění být zdrav a že to pro spoustu lidí snad pomůže k určitému rozvolnění těch některých svých vnitřních tlaků a obav a strachu a zároveň, že je to nasměruje. Pomůže jim to ujistit se, že jdou správným směrem třeba. Za mne pochybuju. Mně se krásně. Děkuju za pozvání. Ahoj.